Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady po trošku kratší pauze aktulky a dnešní aktulky jsou takový docela krátký, takže to mi strašně vyhovuje, protože tyhle ty poslední dva týdny, kdy jsem vždycky přišla a viděla, co všechno tu je, a věděla jsem, že to budou běhačky, tak se mi do toho vůbec nechtělo a úplně... neúplně nadšená jsem to vypínala, takže tyhle ty aktulky jsou fakt pro mě úplně ideální po těch dvou týdnech, kdy mě to moc jako nemotivovalo. No a pod minulým videem jste mi psali barvy na ty sety. Vy, co jste neviděli nakupovačku, tak já jsem tam plácla, že aby jsem unosila všechny ty věci, co kupuju pořád, tak mi snad budete muset psát do komentářů nějaký barvy a bude se z toho nějak vybírat a já z toho budu tvořit outfity. A některý z vás tento nápad nadchnul a hnedka jste mi tam psali barvičky. Já jsem vybrala první dva komentáře s barvičkama a to byla oranžová a kaki. A vytvořila jsem z toho tohleto. Je to něco, co bych normálně nevytvořila, abych pravdu řekla, ale musím říct, že se mi to strašně líbí. Takže pokud chcete se podílet na některým z mých dalších outfitů, tak mi do komentáře, nebo spíš do podkomentáře, já dám komentář pod video, kde můžete psát barvičky. A ty barvičky, které budou mít více lajků, nebo nejvíce lajků, tak já potom v příštím videu z těch barviček stvořím zase set. Pište vždycky jednu barvičku schválně a já potom vyberu dvě barvičky, které budou mít největší počet lajků a pokusíme se z toho příště zase něco vytvořit. No, teď už ale nebudu zdržovat, my se vrhneme na dnešní videjko. Jako první tady máme nového narozeninového koníka. Je to American Paint Horse. Příští rok, podle toho, co psali v news, by se měl vrátit zpět. Každopádně koník je od levelu 1, stojí 850 starcoinů a je tu do konce narozenin, což je do 27.9. Na koníka se samozřejmě hnedka mrkneme. Já si ho koupím, protože... já mám pentíky ráda a tyhle ty narozeniny mě vůbec ničím nenadchly, ničím mě nepotěšily, tak aby jsem si trošičku udělala radost, tak si ho samozřejmě koupím. Koník vypadá teda takhle a myslím si, že je... Není ošklivý. Není to úplně jako, že oh, můj bože, jo, že by jsem se z toho posadila na zadek, ale... Je hezoučky, je takový roztomilý. Vzhledem na to, že Star Stable tohohle koníka nazval Vanilla Frosting, tak mu dám jméno Vanilla. A vzhledem na to, že Vanilka je prostě holčička, tak já si myslím, že ona tak ale i vypadá, ona na mě prostě působí tak jako holčičkovsky. Tak Vanilka se veze domů. A já teda Vanilku pošlu do stáje, protože koníka, kterýho mám teď pod zadkem, potřebujeme ještě. No a teď si od narozenin odskočíme na peninsulu, protože tu máme další Horses of Yorwick. Gillermo tentokrát přišel se závodem pro gotlandské poníky, velšíky, činkotagy a dartmory. Závod tu bude po dobu 4 týdnů do 18.10. K tomu, aby se vám zpřístupnil, musíte být samozřejmě Star Rider, protože sám se bez Star Rideru nedostanete. Musíte mít odemčenou oblast Southhoof Peninsula a druhou nebo třetí generaci již už zmíněných plamen. Za závod můžeme dostat 500 zkušeností. Teď si nejsem jistá, jestli tady to není ten loňský závod, nebo jestli je nějak upravený.
Vůbec si ho nepamatuju, jak už vypadal, protože já jsem tu byla, myslím si, že jenom na ty aktulky. A pak už jsem sem vůbec nejela, takže jsem si nebyla schopná ten závod dobře jakoby zapamatovat. Nedokázala jsem si ho vrýt do paměti, aby jsem teďkon určila, jestli to je ten stejný, anebo jestli je jiný. Ale mám pocit, že to je asi on. Mám pocit, že to je on, že už tu ten závod byl, jen teda nebyl ještě pro Dartmoory, ale byl pro ty ostatní koníky. No, tak jo, to by byl teda závod. No a poslední dnešní věcí, kterou nám dneska Star Stable přinesl, je přepracovaný launcher. Měl by mít vizuální změnu vzhledu. Já, když jsem ho zapínala, tak jsem si nevšimla, že by byl jiný, ale nevím. Jenom jsem možná prostě ignorant, který to doteď nevnímal. Vždycky jsem to jenom zapla, naťukala jsem tam to heslo. A jo, prostě šla jsem do hry a nevnímala jsem to. Ale píšou, že je tam vizuální změna vzhledu, jsou tam přeorganizované ty funkce a měnili nějaký změny kódu, ale to je věc, kterou my nevidíme. A to je z dnešního videa teda všechno. Příští týden nás pozve Mario na prohlídku nového dalekohledu, takže na to se určitě společně podíváme, protože to mě zajímá. Dneska se s váma teda asi rozloučím, protože už nic víc nemám. Já doufám, že se vám videjko líbilo. Do komentářů mi nezapomeňte napsat, jak se vám líbí tento outfit a nezapomeňte pod můj komentář psát návrhy na barvičky, na outfity. A nezapomeňte lajkovat i některé ty barvičky, jo? Aby jsme z toho i vybrali nějaký ty barvičky na outfit. Doufám, že vám videjko pomohlo. Budu ráda, když mi zanecháte like, komentář, nebo můžete videjko i sdílet. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když zanecháte odběr. Ještě bych vás ráda pozvala na náš fanouškovský Discord, kde se nám to začíná hromadit. V popisku videa najdete odkaz na Linktree, kde vás už to na Discord odkáže. Odkáže vás to i na můj Instagram, kdybyste chtěli. Po příchodu na Discord nezapomeňte odkliknout, že souhlasíte s pravidly, protože bez nich se vám neodemkne zbytek Discordu a nemůžete se zapojit do debaty. Toto tlačítko teďkon chvilku nefungovalo, protože jsem tam dělala nějaký změny ohledně rolí a přesunula jsem mého bota úplně někam dolů a on musí být vlastně nad těma rolema, aby vám vlastně ty role mohl rozdávat. Takže to tlačítko teď chvilku nefungovalo, takže pokud jste na serveru a ještě nemáte roli a vidíte pouze kanály Vítej a pravidla, tak už to funguje, můžete to odkliknout a zpřístupní se vám zbytek. Budu se na vás těšit a my se uvidíme u dalšího videjka. Tak jo, mějte se krásně, užívejte si aktulky, ahoj!